Česká filmová a televizní akademie uvádí nominace na výroční ceny Český lev. Původně ten scénář byl psaný jako prohraný film, což se ukázalo, že není možný z bezpečnostních důvodů ten scénář realizovat v Afghánistánu. Tak jsem ho adaptoval na animovaný film. Se zase Američani netrefili nebo co? Je potřeba ty věci především zjednodušovat, zhušťovat, tak aby se to hodilo pro ty animované postavy. Tady žena muže poslouchá. Většina dialogů Emilových jsou opravdu jeho vlastní slova. A když jsou tam nějaké věci, které jsme se vymysleli, tak jsme to konzultovali a vlastně jsme se snažili naladit na to, jak by to asi probíhalo, kdyby se Dana s Emilem bavili. Nevypíchni si s tím klackem oko. Dnes jsi bez večeře. Člověk odhaduje nějaké osobní dialogy. Je to chůze po velmi ostré hraně. My jsme měli vymyslený taky cyklus filmů. Jeden z těch příběhů byl postava spisovatele, který je celkem spokojený sám so sebou až do jistého momentu, keď se musí konfrontovat so svými blízkými. Jožo, nefunguje nám to. Chceli jsme, aby v tom filme byla včleněna ještě ta povídka, kterou on píše, a dúfali jsme, že se nějakým způsobem prelnu. Najednou znali jejich tajemství. Ten úplně základní nápad byl od jednoho našeho kamaráda. A vychází vlastně z historky, kterou nám vyprávěl. A my vlastně do dneška úplně nevíme, jestli byla pravdivá nebo vymyšlená. Jaký magorné. V tom filmu je přítomná totalita. Na zdraví. A spousta historických traumat českého národa, ale jsou tam v takových miniaturách. A to nás bavilo s tímhle pracovat. Se scénářem Chyb jsem se setkal v České televizi. Ty jsi mě tam viděl? Dá se říct, že mě okamžitě přitáhl. Miluju tě. Protože mě zasáhnul takovou přímočarostí a upřímností. Co se děje? Nic, zkusy. Prostě když ten scénář přečtu poprvé a myslím na něj díl jak týden, tak není co řešit. Prostě už mě nechat číst. Český lev 5. března na ČT1.